Thank you.
X Factor Team a Clemon letí daleko. Simon Chalář Stříkala, Lukáš Stříkala už letí. Lepuky pro diváky, jasně že. Poslední zatáčka, teď už těch šest cílových von. Lukáš Bárta krásně. Sází, sází, ještě tři éry. Pojď, pojď, pojď. David Čunek v cíli. Čas pro Davida, tak hlavně z areálu. Na webu Kouty.cz, jasně a do cíle. Martin Mikulenka, pojď Martine. Martin Mikulenka v cíli, čas pro Martina je. Už letí, pojď, pojď, zelený dres. Lukáš Tyníčka dá to, nezbytně první vlátě. Vlátě 4.22, tak co teď? Ještě si šláfli ve vzduchu, je to doma. Aby to dál. A tohle je exibo pro diváky. Dám na kávě. Honza Čepelák, cíli. Veterány a legendy. Aleš Drlík ještě jednou, Aleš Drlík, Milan Čižinský a Michal Červenka. Oh yeah, potlesk. Champagne shower, oh yeah. Oh, oh, heroes. Aleš Drlík. Věcné ceny, šeky. To je samozřejmě nealkoholický pivo, že jo, sportovci nepijou. Jo, to jsou oni, potlesk, fotky, kamery, vítěz, Rostěž Tencel, druhý Vlasta Hinčica, třetí Tomáš Vinčel, kategorie Masters 1. Největší součet bodů zasilatního průběhu českého poháru ve světu. Dostává dres partnera celého českého poháru, to je firma Develop. Děkujeme. Stavíme si dres, budeme se fotit, že jo, takže usmě. Květiny, všechny a vás podpřed. Gratulace, tři nejrychlejší holky. A my se dostáváme k těm. To jsou oni pět nejrychlejších eliťáků. A ty časy 4.11.92, to je z říše snů. Dáme jim ceny. Sportovci v srdce, to jsou sportovci, reprezentanti, elita, muži. Věcné ceny, šeky vítězům. Trocha kapka toho těch bublin a zároveň v celkovém součtu průběžné vedení v poháru druhé místo dneska. Honza Čepelák dostává dres pro aktuálního lídra celého českého poháru. Tenhle dres bude mít na sobě 31. srpna, kdy se všichni sejdeme na závodech v Liberci. Tohle je ještě jednou pět nejrychlejších eliťáků mužů. Kuba Zmíha, David Čunek, Martin Mikulenka, Honza Čepelák a vítěz Petr Třešňák. Shake it, baby, potlesk, děkujeme. Senzace, krásná neděle, super závody. Kouty areál perfektně připraven.